první, kdo to nepozná. O šípkové. Tak, začínáme. Bylo nebylo, v jednom malém království žil král s královnou a ti dlouho čekali, až se jim narodí děťátko. Jednoho dne se to přece jen stalo a královně se narodila roztomilá dceruška. Měla tvářičky růžové jako růžička a proto jí dali jméno... Výborně. Uspořádali na počest velkou oslavu a v noci, když už celé království spalo, se u její kolébky sešly sudičky. A já ti, Růženko, přeji hodně krásy a lásky. A mě jste nepozvali? Za to tě, Růženko, proklínám. Až ti bude 16 let, píchneš si do prstu a umřeš. Neboj se, Růženko, láska je silnější než smrt. Čas plynul a princezně bylo zrovna dnes 16 let a procházela se po zahradě. Šla a šla a najednou uslyšela podivný zvuk. Šla se tedy podívat, co to je, a uviděla stařenku u kolovrátku. Pozdravila. Dobrý den, babičko. Co to tady děláte na tom stroji? A mohla bych si to také vyzkoušet. Růženka se píchla do prstu a usnula. Spala dlouho a dlouho. Jednoho dne projížděl královstvím princ na bílém koni. A Tuze se divil, že celé království spí. To je ale divné království, tady to všechno spí. Prosekal se až k zámku a na zemi uviděl ležet spící Růženku. O, to je ale krásná princezna. Růženka se mu na první pohled zalíbila. Sklonil se nad ní. Mám jí propleskat, polechtat, co s ním mám dělat? Poraďte mu, jaký vysvobodí. Ježiš, zázračný. Ti dva se do sebe na první pohled zamilovali. A byla svatba veliká a jestli neumřeli, žijí tam spolu dodnes. Tak děláme růžičku.